dobrý. A nějak vítr! Nikdo ho nespontá! Mě vyšla lípnou. Mončo, režiséře, jak se vám líbí tento klip? Katastrofa. Pracovala jste na tom dlouho? Nebudu se k tomu vyjadřovat, protože tohle nemůže být můj výtvor. A finanční nějaký záležitosti podpořili vás nějaký sponzoři? Byla sponzory se zrušení. Můj účest to... Krovická zemědělská AS. A taky ještě kurzu. Ahoj Mark, dejte si je přidat na ty samotce. Občané. Ne, Market je úplně sluha. Ale já se bojím, že spadnu, ne? No. Že by se mi vyfotila, že bych se pověsila za nohy. Myslíš, že nespadnu? No víš co, teď jako to moc neřeš, protože... Já spadnu, ale. Tak až Dám to... se haknout ty nohy. Já nevím, tak počkej chvilku, musíme dotočit video. Jo, pomůžeš mi. Udějte nějaký ty kmenový ty. Nejde. Počkej. Huja. Zapalte oheň uprostřed. Video. Stačí z auta, ne? Já jsem se říkáčka začí. Samozřejmě to nebylo kvůli vám. Co to je? Musíš takhle, Lukáši. Lukáši. Nějaký striptease tady. Přidejte! Promiň, až tak nechci skákat. Fakt mi to nejde, mi tady zabiješ, ty vole. Ty krete! Jak se jmenuje tato hudba? To nepřečtu. Jmenuje to Popin. Popin. Takže zvuk popin. Ty pak, když máš hreb na zádech. Tak? Radši netoč. Kameraman se koukne k vám. Do zákulisí. Jaký je to tady? Bob. I tam, hej, tak bude, ať jsme vyvážen. Prostě. Jo, jasně, 45 A zlomíme to. kilo. Já mám půjdu. Ty veterko, chceš to zlomit? I tamhle. Já nevím. Tak já jdu na tam. Kdo má ten průh je 60 kilo vody. Jo, já budu mít ten Když tady já vyvážím. Sedni si třeba. ale víš co, ono, když máš 260 kg a uprostřed je tahle milá tyčka, tak asi to nebude to dobrý pro to prkno. Mohlo by se to zlomit. Tak počkej, pauzni to, ať se to nevypije. A jak se to pauzne?